Dobrý den, vítejte u navazujícího instruktážního videa, které vás provede dalšími kroky práce s evidencí dokumentů v informačním systému stavebního řízení. V předchozím videu jsme si představili základy práce s dokumenty v informačním systému stavebního řízení. V dokumentech se rovněž dají přímo přiřazovat úkoly. Po zobrazení detailu dokumentu najedete na druhou záložku Úkoly. Po kliknutí vidíte čekající úkoly, které je potřeba zpracovat, a dokončené úkoly. Potřebujete-li zobrazit další informace, kliknete v pravé části na tlačítko Detail úkolu. Otevře se samostatné okno. Můžete vybrat jiného uživatele, kterému úkol přidělíte, a rovněž můžete napsat k danému úkolu poznámku. Potřebujete-li pracovat pouze s úkoly, přehled naleznete v levé části hlavního menu v záložce Úkoly. Vy ale v tuto chvíli pokračujete na hlavní dokument. Tady můžete vytvořit nebo editovat hlavní dokument. Kliknete na Přidat hlavní dokument. Uvedete název, případně detailní popis a nahrát soubor uložený na počítači. Zvolíte Potvrdit. Automaticky se vám zobrazí informace o dokumentu, který jste právě vytvořili. Po každé editaci systém uloží změny v rámci nové verze dokumentu. Obdobným způsobem pracujete v záložce Přílohy. Pokud potřebujete založit úplně nový dokument, kliknete nahoře v levé části obrazovky na tlačítko Nový dokument. Vpravo vidíte okno, ve kterém vyplníte detaily dokumentu. Zadáte název, vyberete druh dokumentu, to znamená například žádost, vyjádření, rozhodnutí a další. U původu dokumentu máte na výběr vlastní nebo doručený. Na ukázku si zvolíme doručený. Vyplníte datum odeslání a doručení, způsob doručení a kliknete na tlačítko plus přidat. Vyberete osobu a zadáte její základní údaje, kontakt, adresu pobytu a případně i doručovací adresu.